ne, tak oni měli novýho trenéra, že jo, takže zase každý se chce vytáhnout, každý tam jezdili a ta první line nám dělala neskutečný problém, že opravdu musím klobouk dolů, jak ty hráli, protože ty mohli dát dneska 5-6-7 gólů, možná úplně snadno, takže ty nám dělali největší problémy a nemohli jsme je uhlídat. Nikoho jsme proti ním teda nestavěli, ale jak říkám, každý naší lani dělali oni problémy a Garnet to tam kolikrát zachraňoval úplně sám, takže ještě to dopadlo taky. Sa obával vlastne po tej druhej časti, že teda lebo vlastne inkasovali 30 sekúnd dokonca, to nie je príjemné, taký vyrovnávajúci gól. Tak obávali jsme se, protože já jsem byl na trestnej, já jsem říkal, jestli jsem gole, tak se předrazím, takže já jsem asi měl největší strach, aby se to udrželo a samozřejmě ty koncovky se stane, no, tak prohráli jsme tam boli, dali rychlý góla, tak to se prostě stane, no, ale musíme si to vyvarovat. 4 víťazstva máte vlastne v rade, keď zoberieme aj tú Kazaň, to Slovan si už dlho nepamätá. Já nevím, no, tak oni jsme to nezvěděli, myslím, když jsem tady byl, takže já to nepamatám tady a musíme na to navázat, jsme se uspokojit, teď přijede Omsk a výborný soupeř proti lepším soupeřům si myslím, že hrajeme líp, takže nesmíme se uspokojit, protože ještě do té přestávky je tam nějakých 5 zápasů a furt ještě v playoff nejsme, jsme tam nedostřel a ještě potřebujeme sbírat body, takže jak říkám, je to pěkný, že jsme vyhráli jako 4 po sobě, ale nemění to nic nad tím, že v playoff nejsme. Taká zvláštna situácia, lebo Lacovi ste dali 3 góly a išiel vlastne potom dole, ako keby mu to tu neprijalo. On je výborný golman, měl to těžký, Dnečák si naopak dostal prvního, potom jakoby ty góly další, co jsme dali, tak já jsem do toho jenom blásnul, že je těžký, taky to má tohle chytat, protože to bylo z první a asi možná trošku nečekaně, takže ale jinak on opytá výborně a pro nás asi jedině dobře, si možná vybral slabší den dneska. Čo hovoríš na Pareho? V pohodě, jako je tady 3 dny, že jo, takže ta souhra, nemyslím si, že by to nějak drhlo, myslím, že jsme tam měli docela dost šancí, i on sám mohl dát 2-3 góly, takže uvidíme, no, snad to bude lepší každý zápas. Ako to vyberiete, že dáte s niekým, teraz zase s niekým? Je to úplně, no, tak jsem rád, že hraju, takže to beru tak, že prostě je tam někdo nový a musíme se co nejdřív sedrat. Venco, rád hráš golf? Však si to trafil úplně golfovo. No, nevím, no, když nevím, co dělám de facto, takže jo, tak trefil jsem to hezky, byla taková tam, Kašpi to dával takovou tou pomalou jabku a ten puk stál si myslím, jakoby, takže jsem to trefil úplně na placeno a povedlo se to, no, to se povede tak jednou sezónu, tak zaplať pán může teď. Ja sa ešte vrátim k tomu útoku, jak si hovoril ten prvý útok, hlavne prvú tretiu, oni hrali obstriedanie, každé druhé striedanie, akože to si už zažil takéto niečo, oni mali Einstein na útočníkov cez 24 minút dokopy, no, tak teda na hlavu. To je jediná lajna, která tam asi nechci podceňovat ty ostatní, ale ta nám dělala neskutečné problémy a bohužel on je tam trenér, která vyndaval, když jsme si všimli, že když měli vazování v obrance, nějaký vyndaval, ale jak bylo vazování v útoční, tak na každý, protože oni jak zprava, tak zleva tam mají na tu boli silného hráče, že to vyhrávají, že mají hned kontrolu toho puku a i tak vlastně dali toho 3. góla, takže vlastně i to druhé taky z přesilovky po vyhraný boli, rychle to tam sehráli, to bylo snad 5 vteřin byl gól, konec přesilovky, takže musím klobouk, jako jak jsem říkal, dali fakt výborně, to jsme říkali, že moc jak jen tady oproti ním hrajou taky jako výborně a tyhle ještě v daleko větší rychlosti, takže jako bylo krásně se na ně dívalo i jako na soupeře.